Dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u dnešního streamu z modovaného Minecraftu. Jira, jak se to jmenuje, Heli? Ty jo. Počkej, tě pomůžu. Modovaný Minecraft jo, Divinyl Journey 2. DJ 2. Je tady se mnou Helenka. Ahoj. Tak a Helenka už je ve hře. Já jsem si pořídil nový monitor, tak teďka zkouším. Lidi, doufám, že se vám taky mrýví. Kde pak je ta moje beruška? Ukáž, Heli, půjdeme se přivítat. Ahoj vám všem. Ahoj. Konečně pořádné přivítání. Vítám vás u dnešního streamu teda. Kouk, jak se kláním. Že jo? Kláníme se. Já jdu do domečku se podívat, co tam je. Tak, dobře, včera ještě večer jsem testoval tady, nebo testoval, hrál jsem si za kamerou a nic moc jsem nedělal, asi jsem jenom třikrát umřel, když se podíváme. Jak jsme večerečka a furt umírali. Ne, to je mob kill, ne, počka, kde to bylo? Team dead per hour dead. Pětkrát jsem umřel. A jasně, furt tady umírám. A protože jsem šel těžit. Poprvé jsem umřel, jak jsem tady se skočil dolů a nevyšlo mě to. A teď je západ slunce. A třikrát jsem umřel dole. Spinkat. Včera při těžbě. Ano, změnilo se tady, zvětšil jsem si kovárnu, to bude naše kovárna. A já se tady dělám. Mám se jít vyspat? Ještě jo. Je čas. Já ti pak řeknu. Já tady pracuju. Jo. Já se musím podívat pak na obraz. Já tady pracuju, protože Arta tady byl krásný takhle rovný. Až vyrostou, tak je znovu vykrát. Tam ti chybí voda, Heli. Voda? No. Tady, hej, tady to nepěstuj, tady prosím tě, udělej si důle políčka, už můžu se vyspat, už se můžu vyspat. Tak spinky tam. Kolik je, změnil jsem si čas, takže vlastně už je to lepší. Tak. A co jsem tady hrál? Heli, tam to když tak nepěstuj, tam dej normální, podlahu. Ty budeš bydlet tady v domečku nahoře? No, já jsem si tady... V tým větrným mlýnu. Jsem si myslela. Tak. Já si jdu pro postel. Pro postel. No a to nebudu říkat. Hele, já přemýšlím, že si možná spravím tady ten domeček, trošku si ho zlepším. A že bych si udělal domeček, možná že bych tady udělal i víc domečku, aby jsme tady měli víc kamarádů. Jo. A rozmnožili si trošku vesničany, aby tady byly iron golemové a aby jsme to tady měli chránit. Počkej, počujem irony. A my máme jeden iron. Co teďka? My budeme muset těžit, Heli. Jasně, počívám iron. Tady poslední jeden iron. Jeden iron. Teďka tak něco napadá. Já mám si tady něco vyzkouším, ukaž. Doufám, že se to teďka objeví. No, udělal jsem tady kovárnu. Zabudoval jsem ji takhle jako do skály. Tohle ještě tady musím trošku doupravit. Tak. A Heli, pojď sem. No. Pojď tady se mnou do kovárny. Ty, já se to tady už... Ty, brďo. Tady je pec. Jo, to je naše pec. Ty, kdy budeme dávat orečka. A tady, když zmačkneš tady tuhle páčku. No, tady tuhle. Tady tuhle, tak tam se to rozjede. A tady to začne odlévat. Odlévat ingoty potom, jo. Takže půjdu ještě dneska těžit. Myslel jsem, že... Trošku něco zatěžím za kamerou, ale moc jsem toho nenatěžil, protože jsem... Tak a tam jsou bloky, jo? Když tak to tam vypní... Jo, vypneme obě dvě páčky. Já jsem si myslela, že se postavím nějaký... Heli, a tady tohle je obrovská pec. Co byla malá furnejska, tak tohle je pec, je to na lávu. Vleze se tam tolik prostě itemu a hrozně moc to vypaluje. Když chceš třeba sklo nebo tak. Heli, ale dneska
půjdeme na výpravu. Jakou výpravu? Vezmu si tady bloky a vidíš nahoře tálek ten ostrov? Kde? Táhle. Jo, vidím. A počkej, bloky. Tak půjdeme, já jsem si vzal hlínu, to bude stačit. Mám opravený, já nemám opraveno. Já si opravím ještě věci. A já pak půjdu pracovat. Protože... A zasek, dobrý. A já se pak musím udělat domeček novej. Svůj. Jo, můžeš stavět, Helenko. Tak. A bude tam bydlet jenom... Tady ten koš, dva... on se tam dá nějak... Jenom dva hráči tam budou bydlet u mě. Jo, ty a já. A nebo jo, jo. A nebo tři. Vidí, já to tam vidím. Já se ještě tak porozhlédnu. Mně se to seká, se mi to nebo se mi to neseká. Já přemýšlím, že ještě možná nastavení. Už to tam vidím. A... Vidím to táto, tam je nahoře. Já mám hladnost. Já nevím, co, já si dám ten... ...tej pejdo. Jo, slepečko. Slepečko, vidíš to tamhle nahoře? Tak, jenom jsem teďka něco zkoušel, omlouvám se. Potáti. Počkej, kde pak se ještě táhlek? Už jdu za tebou. Glinder tady není, Rogalo. Já jsem přemýšlel, že bych právě postavil Rogalo a že bychom cestovali. Teď musíme jít tamhle. Musíme, jak se tam máme dostat? Hlínou? Hlínou a to... A jdeme do vody, skočíme. Nic jsme není, to se spadla. A dva má trochu. Počkej, to je ten domeček, kde my jsme zabíjeli ty pavouky, kde máme ten spawner, že? Tálek bych chtěl jít nahoru. Ale to ti dali si pozor. Je, a já jsem si chtěl udělat zbraň. Já mám zbraň jednu. A mám jednu zbraň. No, a já mám jenom sekeru. Že já mám hlavu. Jsem spadl do podzemí, kde jsi? Jsou tady listy. Tak, dobrý? Dobrý, táto. Dobrý, Heli. Hele, tady bych zrovna mohl aj někde vylíz nahoru. Na strom. Na strom. Či jde to... Tady je ten ostrov, já už jsem přešel bokem. Tady a, někde. Já vozím na strom. Je, já jsem tady zase zapadl. Tati. Ahoj. Já jsem tady na stromě. Ty si lezeš po stromech. Hele, tady je stín, takže oni budou někde tady. Dobrý. Můžu jít nahoru? Nebo chceš jít nahoru ty? Já půjdu s tebou. Tak já jdu... Ne! Tak... Halo? Jdeme na to. Tři. A my sám nevlezem. Počkej, když budeš skákat, jo, my se tam nevlezeme, že? Ten... Tak počkej, tati, já se dostávám. Tak počkej chviličku. Počkej a já ti potom to... Hodím tu hlínu a jsem za mnou. Jo, já se podívám, kolik budu potřebovat. Já si myslím, že mám tady dva staky, takže myslím si, že to bude bohatě stačit. Kolik je? Už jsem skoro tady. 17. No, tak člověče mi to nevyjde na stak. Tati... Když spadneš dolů, tak se mrtvaj. Ne, Heli. Já bych chtěl si udělat takový boty. Já bych si chtěl postavit boty udělat a tady by měly být slajmíci. Doufám, že mi to... Jo, dobrý, tady nikdo není. Haló, já se tady jdu. Já vím, Heli, chvilku počkej. Já se jdu udělat hlínu. Tak, a já se podívám. Já se jdu vykopat hlínu. Jo, vlastně ono to nejde vycraftit, já budu muset... Hele, už jdu za tebou dolů. Ještě tady toto. A to tady vyhrabu. Vybereme. Já se máme. Podívat nahoru na ten krásný nový výlet. Tak, já myslím, že to mi bude už stačit, takže já už jdu dolů. No, potřebuješ stack mít. Stack. 64 kusů minimálně. Dobrý, Heli. Já už tady mám natěženo, ještě bychom mohli stromeček tady pokácet. Přes toho bych potřeboval sapling. Ano, máme. Tohle
ještě pokácím. Už jedu taky nahoru. Už jdeš taky nahoru? Já to tam mám volný a nevím, já tam jedu. A Safora. Je, ono to minulo. A ty hodíš mi jako líp. Dík. Já jsem to měl takhle vlastně po kouskách, že jsem ti to měla házet. No tak. Už jsem skoro u tebe. A to bys scházel ještě kousek? Trochu líný. Tak si prdneme nástroj. Počkej, kde seš? Tady! Jo! Je! Ne! Další mrtvola. Další mrtvola. Tak... Já se ti to říkala. Ach jo, já se... No. Můžeš to udělat takhle, tati, takhle. Takhle jak já, koukej. Takhle se máš držet, ať se nespadnu. No já vím, Helenko. No týka si v prsi. Já jsem chtěl jít za tebou, ale já jsem udělal krok a už to letělo. A ty jsi udělal uí, až blunk. Až blunk. No tak vidíte, myslel jsem, že v tomhle modpeku nebudu umírat. Vidím tě, zase... čau tati. Čau Eli. A už zase umírám, tyjo. Pojď se, já ti ukážu. Tady pojď se. Vidíš, tam mám mrtvolu, tam máš krásnou náhru mrtvolu. Dobře. Teď to vyfotím. To krásně vyfotím. Hodíš print screen mé mrtvolky? Nebo radši ne. Kde jsem? Jo, tady na stromě až jo. Wow. Jak se teďka dostaneš? Jak jsem to mám dostat? Tati... Hej, tady je to samý papoušek normálně. Tati, já tě vidím. Já tě vidím na... No tak já to tady budu muset nějak rozgrifovat a rozbombardovat. Tati, běž pro hlínu. Ty mi ukraneš hlínu? Ty jdeš po kterým sloupu? Tady pod tým, dobrá. Hej. Hej. Co děláš? Jdu si pro svůj ten hrobeček. Hrobek, tak jeď pro... Pokračuj. Pokračuj. Jo, to už jsem moc. Samozřejmě tady tohle si musíme to se shiftem, jenom se přikrčíme, tak. Mám to tady. Deadpool. Máš to? Tohle si vydělám na bok. A pojď za mnou. Jo, počkat, já mám vlastně zlomenou lopatu, ale já bych si mohl přehodit tady za tu lopatu. Juhu! A, no, zase se ještě zabí. Má si byl mrtvej. Zase. No. Si na to dávej to, pozor. Jak to, že to nekope? Já jsem nahorže, jupi, já jsem nahorže. Mám byli za tebou. Já si vykoupu. Počkej, raz, dva, tři, jo, to by vyšlo. Dobrá. Ne. Jeli, ale je tma. Tak. To by si měli vyspat, že spíš? A tati, a já nemám žádný kýbl. Aby jsme skočili do vody. Tak se odkopej, máš to, tak kopej dolů. Hele, já se musím jít vyspat, jo? Jo, já najdu nějakou vodu a skočím do ní. Vidím nějakou. Tady žádná voda není. Já vidím. Tak vydrž, já si donesu kyblík a naliju tady vodu. No, tak jo, asi. Tam nedoskočíš, zbytečně neumírej. Chvilku počkej. A co tam, jo, když skočím. Rychle to ti rak zapisit. Já to chci stejně, hele, tak to odkopej tu hlínu. Hlínu? Jo, odkopej tu hlínu, pomalinku běž dolů a kopej tu hlínu. Ne, já počkám na tebe, ale ty mi naliješ vodu. Dobře, já ti tam naliju vodu a skočíš, jo? Jo, já mám. Tak počkej, už jsou doma, nazdar kluci. Good morning. Jakož dobrý den. Dobrý den, vážení přátelé. Vesničánci, počkej, kyblík vody, že potřebujeme? Jo, já tady čekám dlouho. Já vím, že tam čekáš dlouho. Hej, já čekám. Čekej. Já už skočím. Kde jsou kyblíky? Že je máš u sebe? Tady jsou kyblíky. Naber vodu. Jo, po cestě.
Ne, jinak já spadnu. Takže hned tady máme takový akční díl. Táta se zabil. Lidi, zakleskejte tátovi. No to není na potlesk, Helienko, tady toto. Vidím tě, čau. Tak, dobrý, mám tady kyblíky vody. Tak, uvidím tě, nahero. Teď já skočím... Počkej, já to udělám těsně kolem tého, kousíček od tého, jo? Takže padej kolem, budeš padat kolem tého, jo? Kolem toho sloupu, co jsme postavili. OK? Aha, položím. Já jsem si neopravil lopatu. Počkej, kde to mám položit? Ty skočíš tady. Tady je voda. Ale tady jsou listy. Počkej, já pokácím ten strom, Heli. Počkej. Počkej chvilku. Bude velká příprava. Jak to, že to nepokácal celý ten strom? Tak, já se tady budu chvilku hrát. Jo, já musím na ten spodní blok. Dobrá. Já se tady budu zatím hrát. Heli, vidíš mě tady dole? Trefíš se toho modrýho? Do toho modrýho. Tady, do té vody. Já tě nevidím. Počkej, tam jak máme důle sloup, jak je? Tak ty kousíček od toho. Tady... Teoreticky bys to mohla skočit. Vidím! Co? Vidím. Nebo je to daleko? Běž ještě tak co nejvíc? Takhle. Myslíš, že tam doskočíš? Já myslím, že takhle. Trošku ještě víc na bok? No, tady možná, když bys skočil. 3, 2! Rozběhni se. Má se rozběhnout. Rozběhni se pořádně. A ještě se počal nést. Tak se napapej. Ty jsi to zvládla! Jo! Nice, tak ty jsi dobrá. Já jsem tak chytrá. Viděli jste, já jsem se zapomněl dívat nahoru. Ta moje Helenka, to je prostě číslo. Číslo jsem. Já se půjdu. Tak já jdu ještě nahoru. Já chci skopat tu hlínu, mně se nelíbí ta hlína tady. Tak já už jdu domů. Heli, no? Počkej, tady máš bloky. Nice. A vycrafti si z toho botičky. Boty. No, udělej si slimeky, počkej. Ne. Musíš jít do krafťáku, do velkýho. A dej si účko na to, co se z toho neuděláš krafťák přece. Běž domů, Heli. Já jedu. Jdeme domů. A ty počkej, to je napsaný. 2-0-2-1. Ty jo, ono se to... Je, to jsou hezky ty modré, hezky. Modré kytičky. Dobrý den. Žijte mi pustí krásně, já si tady počul chvilku projít. Tak se ho dostat. 3, 2, 1. Harry! Bude to chviličku trvat tady. Když dáš na to potom účko, tak... Počkej, když to budu takhle... takhle... Ty! Bláho. Další. Mrtvo. Takže Or Excavator furt nepoužívat. Umíráš. Já si myslel, že to vyjde. A ono to nevyšlo. Furt umíráš. Druhá smrt. No, tady je ještě nějaký ten. Já nemůžu boty. Ne, boty. Dala jsi z účku, jak se to vyrábí. Tam musíš udělat slimy. Na ten blok, když najdeš a dáš kučko, písmenko U. Potřebuji slimy. Tady boty. Ukaž, jaký slimy to na to potřebuješ. Oni jsou přímo Industrial Slime Ball. Co to je za ten? No, takže nemůžu. Dobrý, já se podívám, Heli. Ty to umíš? No určitě, to musíme vyrobit. Co tady dělám? To, co to bylo? Já jsem slítl. Zase. Taková krev tady. To je nechutný. To je nechutný. To řekne lihní. Fuj, táto. Má si umřel, táto. Zase. Málem, táti. To bude epizoda zvaná Smrt.
Tohle je lopata, která kope třikrát tři. Já si z tebe zbát. Tak, a už to máme. Tak, jdeme se podívat na ty boty, že oni budou tady stížený, já si myslím. Protože je to expert mod. Já si jdu oblec. Co je tady toto za... Pumpkin Spider. To je ten... To se ho viděla, on mě zabil. On mě zabil. To? Tady! Třetí smrt, no tak to je, hej, tak to je dneska díl. Tak, co teďka? Hej, a už umírání bylo dost, hej, už mě to toto štve. Štve? Musíme se podívat po brnění, musíme se podívat po brnění. Protože se mě vůbec nevidí. Teď si někde položím. Jak ti pavouci mě tady zabijou. Ale zabij třeba tady si prase a ne mě. Zabít prase. Tak, hrobeček. Kde pak seš, ale ty jsi skoro tuhej. Mňam. Kde pak je ten? Já se šírám to tvé maso. Tady je. No. To je jakýsi... Tetra shard. Máme další smrt, to je hrozný toto. Mama, tati, já tu mám cake. Ty tam máš cake? Můžeš si ho sníst. Tady máme golémové. Když si poslední cake táto, já už ho nepotřebuju. Chtělo by to mi vesničany rozmnožit. Protože mám pocit, že nám tady ubývají vesničany. Aby jsme tady za chvilku neměli prázdnou vesnici. No a my to bude poslední my. A my tady, tak kdo se osmí? Já se ho nedám. Počkej, já si tady dám tohle. A tady si dám tohle. Kejka? Kde je ten dortík? Já jsem snědla. Ty jsi zblajzla? Já jsem měla velký hlad na to. Tak ukaž, jak se teda dělají ty... Cake. Boty. Podívej se na botičky. Botičky. Tak já jdu pro mléko. Pojďu kravičku. Mám už velký. Aquaball divine. Kraken. Já si jdu pro... Memory kravičku. Card, šestka. Pum. Memory card, to se dělá tady z toho. Memory card, kompreset. Jasně. Crystallic Growth Accelerator, hele, to je přesto. Počkej, kde máš, hele, ty máš ještě ty fialové věci u sebe? Fialové? A nebo ty zelený, co máš? Jo, dej mi ty zelený věci, prosím tě. Ty bloky, ty čtverečky. Jenom je vyhoď. Jenom vyhoď. Z baťušku. Z mohla být v inventáři. Zelený a modrý? Jo, oboje dvoje. Tak, děkuji. Tak já počítám. Konkrét, na co se to používá? Na boty. Slime ball. Slime ball by nebyl problém, protože to my vycraftíme tady z tohohle. A industriál... No to si děláš srandu. To je přes Arc Furnace, sůl, klej a raf. Kočka. A to je potřeba na boty a na prach. Kočka. Takže... Buty, které jsou dobrý ze začátku, on takhle stíží přes to. Ej, proč oni to dělají ti lidi takhle složitý? Dáme si ještě cake? Dej si ještě cake. Proč oni to tak stížujou? Tohle je zbytečně moc stížený. Tady potřebujeme dirt, ten zasadíme sem a tady si zasadíme stromeček. Jo, a já mám tu lopatku. Kočka zase tahá nějakou ponožku. Noc, tati. No, jde se vyspínkat nebo se má vyspínkat já? Já se jdu vyspat. Tady dáme a zítra ráno se dá, tati, až budeme mít tři plný, jako budeme mít hlad.
Tak budeme jíst kek, táto? Nebo si mám ho sníst? Můžeš si ho sníst, Heli. No, a mám malo srdíček, takže já se ho sním doma. Overworld, jasně. Dobrý den! Dobrá, to si nic nedá dělat. Tohle si schováme, tohle máme zase něco. Pumpkin, máme melon. Medr, a to je zase nějaký ten. Dropík. A tady je schnilý jablíčko, tady máme tohle. Tetrashard, to je ten tetrashard, tohle bychom možná mohli dát sem. To padá i z kaktusů. Ani expert. Koukej, to máme sníčana. Koukej. Tada. A můžeš s ním obchodovat? Nějak to nejde, že? Máš kamotrčku a vyšší síra. Tak, Helenko. Já bych si chtěl udělat čurike. Tak jde by se naje, já se najím. Najíš se na papáš? Mhm, mám plné bříško tady. Máš plné bříško. Tak, tady máme vajíčko. Sand. Lukáš, půjde přepálit tady tenhle písek. Jo, kdy pěkně přepálit, bude sklo. Takže tady takhle jsem si to spravil, udělal jsem si tady takovou industriální pícku. No asi, já tak já půjdu do vody, já jdu do vody. Aha, ještě skody. Jída, mané. No, podíváme se po questech. Hele, ty tady máš ještě dortík, můžu? Můžeš. Ochutnal jsem dortík, děkuji, Helenko. A tam byl citron. Tam byl citron. No. Party. Co to je party? Nine party. Jak se bude jmenovat party? Makus. Ne, nějakou to. Jak se to bude jmenovat? Pavel a Helenka. Tak táta. S velkým. Helenka. Já nevím, jak se to dělá. Create party. Invite. Jupi. Počkej, teďka jsou back. Počkej, ty seš kde? Pod vodou. Ty seš tady pod vodou? Já mám velký volk, ještě tady jde. Chceš něco vidět? No. Dívej. Dívej, jakou mám lopatu. 3x3. O, díky, tak. Dívej, jak to rychle kopu. To ti děkuju, že mi pomáháš. Chceš počít tu lopatu? Mhm. A pod vodou si blbě kopet, aspoň být takhle blok nahoru. Jo, díky, táti. Počkej, tady máš tu lopatu velkou, jo? Ty jo. Počkej, zkusit. Hustý! Dobrý, že? Já. Hlavně opatrně, až s ním budeš kopat, jo, co všecko vykopeš. Tak, já si teda udělám druhou lopatu. Je, já nemám obsidián. My nemáme obsidián, já budu se teda do podzemí natěžit trošku obsidiánu. Nebo počkej, obsidián byl tady? No, tati, ne. Já koukej, já jsem se nasnědla. Zlatý jabko. Ty jsi papala zlatý jabko. Heli, zlatý jabko jsi měla nechat na někdy. Aha. Zlatý jabka jsou hrozně to, zácný. Máme vůbec stromeček s jabličkama? Stromeček s... Ještě ne. Takže, počkat. Co já jsem to chtěl? Obsidián, protože nemáme na... Chtěl jsem si udělat shuriken. Protože to bude ze začátku zbraň pro mě.
jak bychom to udělali? Asi půjdeme po questech. Jo, počkej, tu party jsem chtěl. Kdy pak zase co zase děláš? Malinký bazének. Ty furt děláš bazénky, tak... Pro malé děti, aby se tam koupali. Kdyže party, Mates, Kik, to ne to? Malinka. Makuc, Makuc. Heli, můžu něco? Mm-hmm. Vyskoč ven, ať se neutopíš. Zmačkni K, písmenko K. Kája ko. Kája. Dej party, vedle. Party. A... Ne, ne, ne. Dej tady vedle joint. Tady nahoru. Jo, už jsi tady. Už jsme v party? Jo. Jo, už jsme v party. Back quest. Tati, tak si dám koupa. Heli, dej ještě káčko. Káčko. Kvéčko. Kvéčko teda. A dej úplně na vrchu jedničku. My máme všecko splněné stejně, že? A chybí nám... tady, tady toto, pink. Pink. Už se dívám, jak se... aluminium, iron a obsidian. Aluminium. Aluminium. Aluminium máme, iron máme, obsidian máme. Já potřebuju iron chest. Mi se líbí. Takže jeden, jedno, ne. Tak jdeme si vykoupat. Jeden iron a jedno, takhle. Dáme aluminium, dáme obsidian, dáme železo. Tati, jdeme si koupat. Eli, za chvilinku, jo? Já tady něco připravuji. Jo, já ti dám, abysme, já si dám... abysme udělali kopr. Teda kopr, alumit, to bude tady toto. Jdu na to. A tam máš gatě na plavání. Jo, pak se obleč, tam máš gatě na plavání. Kde pak? Tady ty žlutý. Jo, to mám gatě na plavání, jo. Jo, na bazén. Já se už jdu koupat. A počkat, počkej. Tak počkáme na obsidian, až se nám uvědět. Tati, já ti chci říct. Až půjde do bazénu, tak počíváme se na, nakrémovat. Nakrémovat? Mhm. A jsme se tam, ať jsme se nespálili. Co je tady? 10 koprů. My nemáme kopr. Já jsem nesplnil kopr. Jo, já nemám kopr. Kopr ingot z Mystical Worldu. Tak. Aha, já půjdu těžit. Máme tady alumit. Alumit ingot. Aluminium iron. Takže mě chybí. Aluminium a zkusíme dát ingot železa. Aluminium nugget, tam bude, já zase nevím ten poměr. Recept, alloying, to je 5 mili bakitů ku dvou. 2 mili bakety. Hele, taky to nemůžu ten přepočet udělat nějak líp. Pět, dva a dva obsidiány. Aha. Jeden obsidián, dvě železa a pět, dva, tři, čtyři, pět. A budeme mít tři ingoty alumitu a když si to odlijeme, budeme mít nějakou super hlavu. A měl by se nám obou dvou splnit quest. Když jsme teďka v party, tak by se nám měl společně plnit quest. Splnil se ti? Co? Mám? Jo! Máme společně. Nám stačí, aby jeden splnil quest. A dívej, káčko. Káčko. A
už ho máme splněný a máme... Já chci gold. No, však je tam jenom gold, Heli. Day claim. Hele, pojď sem, Heli. A tady já mám zlato! Máme zlato, hele, a dej ho tady, to zlato. Normálně do pece. Ono se rozstaví a udělá se nám to. Zlato romání? Jo. Jupi, tak se doplavá. A je noc. Je noc? Zrů. Tak se jdem vyspát. Ano. Ne, počkej, stoj, zastav se. Já si oblečím. Alumit. Co mi tady chybí? Dva obsidiány. Aluminium. Spinkáš? Jo. Musím oblačit ty oblečení. Má něco lepšího ten krompáč? Jo, on má lepší durabilitu a magnetic 3. Na má kobaltový má stejný, ale má obrovskou výdrž. Máme magnetic 3 aluminit, tam je z ironu. Co kdybychom ten křížek udělali? Ten aluminit je zajímavý materiál teda. To jsem měl odlít Helence taky. Ohonem obsidiáne. Rozstav se. Co mi tam chybí? Alumite. Tak. Jo, iron. Prosím, všechno, co má. Tak. Počkejte, kolik toho ironu na ten alumit? Ne, tak. Alumit. Alumit je... 2 milibakity, 2. Taky. Pustý. Jo, to jsem tam zasadil ten strom. Z toho jsou ty... Slajmíky. Slajmíci, no. A já se na foku položím kytičky a moje věci. A ty mě nebudeš brát. Tak udělám tě truhlu, Heli. Truhlu? Truhlu tě uděláme. Díky, táti. Jo, ty tady máš kytičky. A dvě postele, proč tady máš postel? No, protože já si uděláme si nový dům, jsem si říkala. Tak počkej, ty postele tady jsi měla zatím někde nechat, aby jsme, když tak mohli v noci jít spát. Jo. Hele, tak tady ti dám čestku, třeba tady, tady. Tam ti dám ty kytičky. Takhle. A tady dám postele třeba jenom pro začátek, jo? Tady dám postele, aby jsme se mohli když tak vyspat, když by byla tak noc. Tak já se už tady chystám. Jo, ty se nachystej. Tak já se vymyslím. Počkej, ty nemáš gaťata žlutý. Nechy si je, ty budeš mít na plavek. Já si něco udělám druhýho, vem si taky. Já zatím budu takhle. Já si nechám plavek. Já se podívám, jak se dělá železná zbroj a udělám si když tak železnou zbroj. Jo. Alumite, 2 ingoty. Co mi tam schází? Obsidian blok. Kolik mi tam schází toho? Molten. To se vzaleka. Fuj. Zostal chybí iron. Co? Něco jde po mně. Co jde po tobě? Pojď se podívat. Podívej si tam. Jo, to je nějaká potvora. A jde jenom po mně. Pojď, půjdeme po ní, oba dva. Au. Ale couvni od ní. Když půjde po tobě, tak trochu couvni. A ještě jedna rána. Nice. No, toho. Mám je zabil. No, potvora jaká asi. Já se najím. Tak,
Takže pak je to mrzí. Já jsem z toho alumitu, počkej, kolik jsem tam toho dával? Aluminium? Já nevím, kdy byla. Obsidian. Ingot. Hele, alumit. To ne, počkej, alumit je. Aluminium, to je tohle potřeba. Alumite. Počkat, alumite. Je, já jsem se do toho zamotal. Casting, smelting. Z toho se dělá aloing. A to se dělají akorát dvě věci. Ten brás, to jsem si dělal z kopru. A aluminia se udělá molten brass, který jsem si tam udělal ty destičky. Tady je 5, 2, 2. No teďka mi teda řekni. No nemůžu odlít, protože tam mi zavazí za 100. 2 bloky. No, nechám to tam. Co se tam udělalo? Teďka mi tam chybí... Aluminium. Dva, tři, čtyři. A zase mi tam chybí. Já se potřebuji zbavit toho obsidiánu, nebo se zbavit toho ironu. Ne, obsidián se potřebuji zbavit. Jaký to tady je poměr? Aluminium, počkej, tam je asi málo aluminia. Aj. Dva. Tři. 4, 5. Tam jsou nějaký nugety. Tady je železo, tady to klesá. Aluminium ingot. Aluminium nugget. Jeden ingot. Tak tam dáme ještě jeden ingot. Aluminia bude tam taky málo, si myslím. To jsou takové jakýsi divný poměry tady. Cože? Teď koukej. On se otevře opět. No, to tady dodává jeden mod takovej, víš? Aha. Takže tady bych... Počkat, já s tím obsidiánem počkám. Co by tady mohlo být? Jaký by tady mohl být ten poměr tého? Jeden blok alumitu. Co tady zase mám? Liquid molten aluminium. Proto mě to nevychází. A potřebuji do dveří. Aha, to je blok. Třu aluminium. Proto mi to nevychází, vždycky mi tam něco zbyde. Tak, máme aluminium. A... Helence uděláme lepší krompáč. Helence odlijeme lepší krompík. Aluminium ingot.
Dáme tady toto. Jeden ingot ironu. Počkat, tady máme teďka alumit. Alumit uděláme Helence lepší krumpáč. By mohla líp kopat. Tady je blok alumitu, takže to hned odlijeme. Aluminium a jeden ingot ironu. Počkat, zlato. Zlato, máme dva bloky zlata. Tady si dáme tohle. Jo, ale to budu potřebovat pak na opravování alumit. Což je pro mě nevýhodný, já bych potřeboval něco. Tak, já to všechno odliju. Odlijeme zlato. A hodíme to všechno do ingotu. Jo. Hodím to všechno do ingotu. Nebudu se s tím párat už. Ještě jeden blok. Spinkat! Tati, pojďme spinkat. Spinkat? Mhm. Tyjo, toto vyšlo akorát, že na zlato. Tati, rychle si vyspinkej. Dobře, já už jdu, už jdu, říkám. Já tady stavím. Jo, ty stavíš, promiň, helic jsem si nešel. Tak už to tady dělám. Good morning. Good morning. Nice, nice. Ice, ice, baby. Alumit. Prrrr, ty mě dávají drýzdy. Tio, backpack. Teď já se dočili živa, takže já si počul víc je potřeby. Poslední jeden, táto. Co, dřevo? Jo. To počul. A nabapej se, máš málo jídla. Nevadí, já si pak dojím. Hele, co kdyby se mrkvičky zasázaly? Nema. Tati, no už. Počkej, tady jsou brambora. Potáto. Karot. Hele, tady by to chtělo dát nějaký půslaby nebo něco. Tati, ano. Máš nějaké torčky dovnitř? Torčky, máme torčky. Nice. Počuji, já se půjdu najíst. Počkej, torčky tě udělám. Tady máme tady nějaký uhlí. Dobrý. Máme uhlí, máme torčky. Jsem najezená. Já půjdu heli těžit. Těžit? Mhm. Tak jo. A heli, tady v té peci budeš mít pečenou bramboru a pečenou mrkvičku. Papala jsi to někdy? Já nevím. Lidi, kdo to z vás jedl, tak dejte na to like. Odběr a zvonek. Odběr a zvoneček. Ano. Takže, půjdu teďka do podzemí, ukážu vám se čtyřma torčkama, no bude to stačit. Tady zkouším, jestli se chytne portál, protože Flint and Steel je těžký udělat. A tady máme vlastně cestu dolů do podzemí, počkej, tam bylo vidět. Na druhou stranu, to jsem si nevšiml, tady. Ne, to je jenom bug. A co já jsem chtěl? Kopr. Jo, vidíš to, já musím natěžit hodně kopru. Máme magnetization. Máme tady.
Já musím nějaký základní suroviny. Železo si natěžím. Tak. Bude to takovej těžební díl teďka. Co je tady toto? Ember. Ember zatím nepotřebujem, to zatím těžit nebudu. Tin. Cín bych tak potřeboval. To by nemuselo být špatný. Hele, magnet funguje, paráda. A půjdeme pomalinku podle questu. Na to hotový, teďka půjdu si pro postelky. Tak jedna, dva, dobrý. Teď je vám to hotový, takže já si tam tady byl jenom jeden. Teď je už to mám hotový, ten baráček, teďka si tam dám ty věci. Dobře, Heli. Takže. Je, dívej se taky nad sebe, tatínku. Tady to hodně, hele, tady máme osmium. Osmium, no, mechanismu je zatím daleko, do mechanismu se zatím nedostaneme, k mechanismu. Tak, tady máme železo. O, olej ne, olej nepotřebuju. Kopeme, jo. Cín bych mohl si vzít. Kvarc zatím ne. Budem tady těžit, co tady máme všechno. Hele, chtělo by to nějaký diamanty taky natěžit, že? Jasně. Můžu usušit jabka. Jabka usušit? No. Tak ty jsou hotové. Heli, a na pec používej tam tu velkou pec, co mám ve vnitřku, jo? Víš, kterou myslím? Tak, co pak tady máme? Tak, to je zase olej. To je samej olej. To je osmium, ale jo. Vezmeme to všecko. Když už, tak už. Cín, jasně. Iron, no ten určitě, protože železo budeme potřebovat hodně. A chtěl bych dneska postoupit do doby železné a udělat, jak se tomu říká, udělat z imersivu první kill, ale uvidíme, jestli se do něho dostanu. Protože já mám pocit, že tam budu potřebovat bufalý maso a nebo aspoň zkusit tak dokončit tady tu éru. Udělat nějaký questík. Hele, tady je železo. Zadek ti už z toho bolí? Jo. A tady furt běhám. Já teďka jsem se dal na těžení, Helenko. Já tady těžím jako blázen. Tady jsem se někde dostal. Zase do nějakého podzemí. Jenom aby tady zase nebyla nějaká příšera. Jak večeriška. Jak včera, šel jsem si důle pro lávu a najednou se za mnou objevila příšera. A jak nemám žádný oblek, tak dvě rány a ležel jsem na zemi. A spinkal se. A Helenka mě musela pak zachránit. No. Já, to je samé lidi, olej. Já, jo, tady je uhlí. Lidi, budete si taky o děcka starat, kde je nemocný, jak já. No. Dark ore? Co to je dark ore? Nezapomeňte, lidi, jak jste si mohli postarat o své děti. To je oil my nepotřebujeme, tohle taky zatím ještě Towncraft. A Towncraft je brzo. Co máme tady? Osmium, to se osmium. Hele, osmium je tady, osmium je tady hodně moc, týnací jim potřebuju. Tak já si sundám oblečení, tátko. Hej, už zase začínám se tady někde ztrácet, Heli, tak jak včera. No. Kolik toho máme natěžený? Hele, Dark Gem. Učko. Dá se to udělat tyčka. Do krve se to hází. Wow.
tady na mě vybafne nějaká potvora, já už to vidím. Ty si bojíš. Lenko, bojím se. Já se podívám, ono asi na streamu, jo, ono není nic vidět na streamu. OK, já jsem... Ono je nevětné, ne? Co neviditelný, já jsem tady zabloudil teďka. Když tam ude, bude... Jo, aha, já tady vidím ale lidi na streamu, víš, heli. Tati, kdy by byla u tebe ta příšera? Příšera tady není. Zatím teda. Když tě viděl, kdyby si ji potkal, tak ona tě zabije znovu. Počkej, tady tak skákat dolů nebudu, nebo zase umřu. Helčata se jenom chichtá. Dáte se. Kde je to jede? Kolo, hele, tady máme uhlíčko. Uhlíčko. A tady jsou prosperity shardy. Ty taky možná nebyly špatný. Hop, parkour, no jo, můj parkour je úplně skvělý, takže úplně na nic. Hele, železo bych potřeboval, ale pojď sem železo, ne? Tak, teďka mi ze spolu se střílí nějaká potvora. Taky. Já máme tady tyhle. Počkej, co Heli? Tady tyto. Uděláme si spolu takový jeden oblek. Je to, čeho jsem tady nechtěla. A tohle. A ty? Počkej, kde já jsem, kudy má, já jsem to tady přišel. Já tady potřebuji nějaký blok, já aby jsem si je udělala. Tam má stone. Ajajajajaj, to důle jsem. Já potřebuji stone. Slab, stone slab, takový hezký. Počkej, doufám, že tady nic není. Ukaž. Stone slab. Hele, ty chceš ty krásný šutry. Ale to myslím normální cobblestone, tady myslím, on je tady všelijaký jiný. A tady na boku, tady myslím není. To je andezit. Tady je problém sehnat normální cobblestone. Hele, zkus tady tyto briky se podívat. Briky? Aby se vyspínkat, Heli, prosím. Tak já jdu s hají dělat. Můžu dělat hají, vyspínkat se. Ale jo, když je u vás noc, tak můžete i ospínkat svoji dceru. Můžete ji ospínkat, ona bude spinkat a můžete pak ji udělat a pak uspát, ona... ne ospínkat. Uspát a ona počkej, bude tohle je normální. Spinkat a... Ne, to jsou... Tři, dva, to jedna, skáču, jíž, blunk. Já jsem koupaná, tady krásně plavu. Ale cín bychom potřebovali, cínu si uděláme hodně. Já jsem ork. Jupi, já si tady koupu. Jupi, špluk. Eskavejte. Já se tady krásně koupu. Ne. Zombiku, že nejdeš po mně? Červený oči ještě má. Fuj, to nechci vidět, nechutný. Dívej, on má ještě červený oči. Agri. Angry? Co to znamená? Nevím. Hele, tam jsou dva bloky, on nevyskočí. Haha. Pojď, kámo. Dobrý, mám ho. Mám ho. Ne, tam já nepůjdu. Ne. Ne, tam já nepůjdu. Tak nepůjdeš za kamarádem. Nepůjdu za kamarádem zombíkem. Jdeme hnusnej autama, každý. Tady byl jenom jeden. Co furtem jeden. Zase osmím. Tady máme kopříka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, to půjdeme... Pět klacků. Tati, máme pět klacků. Počmu šest klacků. Sand oil. Tady je kopr.
osmium. Tak, kde jsem se zase, je tady krápník, aha. Kde jsem se tady zase já zatoulal. To je olej. Hele, tady je kopr. Jestli na mě zase někde něco vybachne ze zadu, ty. Tak on tě sní. Co je tady toto aluminium? Tady máme kopřík. Tati, to nemůžem. Počívám jenom téma, koukej, já se to tady dala a koukej. Nic. Počkej, a co ty potřebuješ vyrobit? Tady témhle. Jo, aha, tam potřebuješ ten jiný slab. Jo, potřebujem jenom klacky. Potřebujem jenom klacky, tady. Poradíš si, nebo to neporadíš si? Já se neporadím. Tak, vydrž, já už se někde vracím. No, asi jsem ale zabloudil. To je, hele, to je uhlí. Uhlí budu potřebovat, protože z uhlího, já bych si tam měl dát fortune do toho. Počkej, kudy má jsem přišel? Ty jsi, nevzky, že jsi hrozně daleko. Já tě vidím. Jo, tady už vidím žebřík, dobrý. Hele, tady ještě železo. Tak to tady nemůžu přece nechat. Když jsem na těžební výpravě. Oil, olej tady můžu nechat. Tak. Už za tebou. Ahoj. Jsem se lekl. Jsi sem. Železo! Zdarma! Železo zdarma. Teď ti pocek vykopat železo. Jo, je to... Iron železo. Iron železo. Takže dáme železo, dáme aluminium a dáme tin. Mohl bych dát ještě osmium. Zajímavý, co dáme. Já tu pec mám 5x5 udělanou. A 3 do hloubky myslím a 5 do výšky. Takže je to fakt obrovská pec. Teďka to tady budeme odlívat. Kopr tam dávat nebudu, je, i když kopr bych musel tam dát. Hele, železo tady mám ještě. Andezit cobblestone. Co to je tady ten modrý? Osmium. Aha. Jo, tady se to bude teďka pomalinko odlévat. Fuj. To je čokoláda. Nebo co to je? No teďka jsem tak, se ztratila. Tak jo, já bych to tak potřeboval. Já jsem se ztratila. To snad ne. A když vypálím ten andezit cobblestone, co z toho bude? A nejsi ztracená. Dobrý. Jsi ztracená, našla ses? Dobrý. Baf! Jejda. Dělej, jeď do práce. Já jsem tak chtěl dát někde torčku, mám jednu navíc. Teď já chci něco dát. Já tady vidím, že tady... Máš babu. Máš babu. Utíkám. Ty mě nechytneš. Měla jsi někdy pečenou mrkvičku? Ne. Chci si něco dát. Máš babu. Chci ti něco dát, babu. No, tady se nám to teda teďka bude odlévat, to bude v pohodě. Tak, Heli, a co my jsme tady... Tati, jo, počkej, já jsem... Máš babu. Jo, dobrý. Dej mi. Počkej, já jsem tady... Tati, jdu si hledat na babu. Máš babu. Já vím, váš babu. Tak, počkej. Tohle jsme splnili. Co tady máme dál udělat?
Tati. Obsidian. 128 Máš obsidian. A získáme Ender Pearl. Wow. Já taky chci Tati, počkej, ti chci se... Ender Pearly. Toho jsem měla. Jo, a to se pěstuje. Já to mám, tati. Koukej, já to fakt mám, koukej. Ty máš tu lili? No. Zkusu zasadit, jestli poroste, ale já nevím, jestli ona poroste tady na tom. To si teďka nejsou jistý. Tati, to si hraje na babu. Teď máš babu. Aluminium. Máš babu, táto. Máš... Heli, počkej, já tady teďka to... Musíme se podívat na nějaký questy. Takže ty máš to, takže obsidián. Jak získat obsidián? Jít dolů... Já mám iron. Copper. Já mám iron. 4 diamanty. Heli, půjdeme na průzkum diamantu. Co ty na to? A obsidiány. Potřebujeme tady tyhle věci. Obsidián. Já tady mám zase jakési šepletě. Šeplete. Tak to tady vyhodím. Hele, orečko. Já si ho dám sem, protože ten kopr, on se rád míchá. Tak já jsem nachystal zbraně. Máme tady goldy, máme tady to. Počka, tohle si dám tady, ale... Já se chci právě najít dost čer. Tati, počuji i luk, aby se mě zabral. Počkej, kolik potřebuji toho kopru? Tak. Blok aluminia. Tati. No. Já budu střílet. Střílet? Jo, lukem. Jo, vidíš to, já jsem si chtěl udělat aspoň, no ale to bude hrozně... Alumit ingot. Udělat si tady tenhle, ale aby měl velkou durabilitu. To by šlo počkat. Takže, já ještě popřemýšlím, potřebujeme knife. Je to, ne, tohle to je. Pattern. Potřebujeme tohle udělat. Potřebujeme bráz jeden. Jeden nebo dva. To si teďka nejsou jistý. Já mám zlato. Ty máš zlato? Mhm. Tati, podívej, já mám zlato. Já se si vyrobá tričko. Mě se líbí. Jasně, hele, a tady je dokonce zlatý blok, tak můžeš... Zlato, zlato! Ale lepší železo, ne? Není lepší železnej? Armor. Zlato mám tady. Zlato! Beru si zlato. Udělám si všechno. Miluji zlato. Kolik tam těch bloků je? 8 bloků cínu. Je si pěkná. Tak, tady tohle zastavíme. Jo, tady hodíme toho knajfa. Tady si dáme, já nevím, teďka si dva ingoty nebo jeden ingot. Já ti jde spinka domů. To vypadá na jeden ingot. To nevadí, to se Pani, potom to. Pane táto? Ano, Heli. Nebo je dělat hají? Běž se, Helenko, když tak vyspinkat. Já ne, ještě nebudu počkat, spinkat. Jeden ten alumít, z čeho to uděláme? Železné jeden. Jedno... Jeden obsidián. My musíme fakt ten obsidián jít nakopat. Heli, spinkáš? Nespím. Ještě se tady naskládám. Tak, to si uděláme. Je ještě pro Helenku. Taky, dobrou noc. Dobrou noc, Heli. Jeden bychom si mohli udělat železné. Co tady? Aluminium brass, tinovým směvem. Uděláme si železnej. Kolik já tam mám? Já jsem tam dal jen jeden.
Co, co má velký ten... Jo, bronzový. A kopra bronzový. Bude dávat XPčka. Dáme tohle, tohle. A opravo to budeme za železo, to by nemuselo být problém. Alumit? Ne, uděláme z bronzu teda. Jeden bronzový. Druhý bronzový. Tak, co si odlejeme dál? Jeda, kolik je hodina? 11 hodin, já bych měl pomalu vařit taky. Alumity. Já taky vařím. Já vařím cake, táto. Jo. Jo, a potřebuju do čestu. No, ne, rychle. Tak. Takhle, takhle. Hele, a mám tady z obsidianu. Tak. To byl ten čtvrtý z obsidianu. Kvůli durabilitě. Jo, dobře, tak udělám z obsidianu. Zatím udělám bloky. Než se ten obsidian to... Já nám vyrábím zbraň, heli. Jo, jo, můžeš si dělat zbraň. Můžeš si udělat zbraň? Jo, můžeš. A já dělám... No, já něco dělám. Co pak vyrábíš? Víš, co to bude na oběd? Na oběd? V Minecraftu. Obsidian a ten casing, ten se dělá normálně. Takže to by bylo v pohodě. Takže asi... Asi jo, tohle. No já fakt budu potřebovat hodně obsidiánu. Tak, máme tady, až se to odlije. Tak. Tati. No, co jsi vyrobila? Zase cake. Dáme si ho na oběd. Můžeme si ho dát na oběd, ale já jsem napapanej. No. Abych pravdu řekl. No, já mám hela, tak já si ho jdu sníst, jo. Dobře. Tak já si jdu sníst doma. Tak, obsidiánečkek. A jak to bude, tak si tam začneme odlévat zase tak, bloky. Na počkej, tohle jsem chtěl. Aha, počkej, mikinu. Tohle. Já mám tři. Je... Počkat, když to se dělá vlastně... a když ho rozstavím... Tak já půjdu na výpravu. Počkej, já půjdu s tebou. No já si... Já mám tady pro tebe zbraň. Budu mít. A jakou? Já se podívám jako... On má útok 3 a jenom 33 nábojů. Tak jo, To je hodně málo, tyjo. Dense magnetit. Co bych tam tak mohl dát za to? Já papír a udělat... Na, zkus tady toto. Co to je? To je zbraň. Co jsi s tím dělá? No, zabíjí se s tím potvora. Ale já to musím... Ne, nestřílej takhle, Heli, nestřílej nadarmo. Ono se, dívej se, ničíš si. Jenom fakt po příšeře, jo? Jo. Já tě to pak spravím, já tě to pak vylepším. Aha. Aby to bylo potom lepší. A papírovej kousek, abych tam dal z papíru. Potřebujeme ten obsidian. Já potřebuji do podzemí, potřebuji
prázdný kbelík. Máme kbelík? No, já čekám. Máš nějaký kbelík, Heli? Kbelík a... Kyblík? Kyblík? Jeden kyblík potřebují. Je v kravťáku! No, tak to tam měla nechat. Půjč mě, jeden mi jeden kyblík. Já beru dva. Já potřebuji jenom na vodu, abych šel to do podzemí a půjdu na to. Budeš mě hlídat záda? Jo. Já potřebuji najít ty diamanty. Půjdeš se mnou hledat diamanty? Jo. Torčky. Máme torčky? Nemám. Prostě si... Tak kdo se je nevzal? Tak já za to nemůžu, to ty. Jo, já za to můžu, že jsem si nevzal můžu torčky. Můžu se tady foku půjčit hlavu. Lávu? No, tady tuhle lávu. Důle si nabereš lávu. Aha! Ať to tam teče. Jo. Třeba to chytne někdy. A jdem úplně dolů. Úplně dolů. To je jak výtah, ne? Mhm. Protože musíme hledat diamanty. A diamanty jsou tady asi dole, bych řekl. A dole jsou taky ty příšery. Máme zvuk? Já mám pocit, že mi z Minecraftu nefunguje zvuk. Mně jako... Já se vypla. Já mám redstony. Redstony mám taky, ale... Jo, já se beru redstony. Budeme hledat diamanty, jo, Heli? Kdo najde diamant, tak dostane... Like. Jo. Rupí. Co je rupí? No, vzadu není diamant. Vzadu není diamant? No, mohl být i ty. Tady není, kde pak. Jo, počkej, ale lávu bych tady chtěl nechat. Tady tuhle lávu necháme, tuhle zalívat nebudu. Já si vezmu, redstone zatím nepotřebujeme. Já potřebuju redstone, kdyby náhodou jsme něco chtěli udělat. Já tady nic není. No, tady nic není. Tady jsou slepý chodby. Kde jsou nějaký chodby? Tady vrchem? Chodby. Tady nahoře by něco mohlo být, že? No jo, ale asi jsem moc... Já mám pocit, že jsem moc vysoko. Máš čtvrčky, nice. Tak, osvit to tady. Co tady je? Tady toto. Lapis. Lapis. Lapis by se... Osvít to. Já tady nic nevidím. Lapis. To vykopu. A tady bych potřeboval zase jít dolů. Je to lapis, tato. Lapis. Další lapis, cože? Zombík. Jo, či já ostřelím. Jedna... Je, tak to je slabý. Zase ať si tě nerozbije ta zbraň moc, trošku šetří. Počkej, torčky tady. A něco vidíme, co to je? Granit, ametyst. Já nic nevidím. Je! Yeah. Heli? No? Mám problém. Obrana. Tak to je velká obrana. A já budu muset vylepšit ty... Tam je láva vzadu. Jo, a tam je zase nějaký příšerák. Láva. Příšerák je tam, jo? Už jde po tobě. Já nevidím. Pojď tady někde zpátky. Máš tu někde světlo? Mám tady světlo, pojď tady za mnou. Proč se neosvítil? Protože ty tam kde si lezeš. Já... Kde seš, kámo, pojď sem. Střelím. Můžeš ještě střílet? Jo, shuriken už máš rozbitý, že? Padlo něco z něho? Já se počul na papa. Já nemám jídlo. Já mám, pojď sem. Příšerák! Tam vzadu. Heli. No? No? Pajdous. Jo, osvětlovat, jo, dobře. Tam je ta moje láva.
diamanty za ním, jo? Může se jít pro lávu. Tam vidím diamanty vzadu. Vzadu. Pomoc, jsem vykopaná. Tak. Pomoc. Co se děje? Jsem pognutá. Jsi ve vodě někde, počkej Heli. Kde seš? Tady. Tady plaveš. Potřebuji ven. Počkej prdilo. No, díky. Hele, zombík za tebou zrovna. Fuj. Tak, dobrý. Aha, tady já neprůjdu. Nezapír horší, chudák. Hele, mám diamanty. Zatím můžu si... Je. Uf, už jsem myslel, že jsem přišel o kýbl z vodu. To. Heli, jsem se lekl. Diamant, mám diamant. Můžu si ho vzít? Jo. A můžeš to tady osvítit, já to tady nevidím. Vem si diamanty. Mám se ještě diamanty. Co? Tam jsou ještě diamanty. Tak mi je dej. Olej, jo! Máme, splněno. Voda, cavová. Lávu mám. Vyteču! No, my tady musíme pozbírat ten obsidián. Natěžit. Takže to tady celý polí. Celý uděláme velký. Ale tady bude velká tma. To nevadí, já mám torčky. Teče to tamhle. Teče. Ahoj, lavo. Tak, já tady dám torčky, ono stejně budu... Mám to. Co pak máš? Pau. Nice. Vetečeme. Jo, aha, oni jsou tam... Jo, počkej, ale to bych musel... Nechce se mi tady ty krystaly, ale musím je tak udělat. Teče to až tamhle nahoře. Jak se mám dostat? Tady. Tak. Bokem tam vyskáčeme. Hele, tady je emerald. Tak to je super. Daj mi ho pak. Až budem doma. Granit Emerald, dobrá. Byl tam jenom jeden. Ne, tam je víc, počkej, co tady je? Zombik. Počkej, po něm hodím lávu. Jo, dík Heli. Nemáš zač. Torčka. Další zombik. Další kámoš. A po hodím lávu, a se to chtěl tam hodit. Neházej po něm lávu, ať neuhoříme. Hele, emerald, musíme ten emerald... Já chci ten emerald. Mám emeraldy. 4. Pěkný. Najdeno. Co tady ještě je tak zajímavý? Hele, emerald... Ne, to není emerald. Zaný. Láva. Tady je pod náma láva. Láva? Já můžu to udělat i také. Fíj. Tak torčka. Nic, já jdu tam Heli kopat. Ty tady máš. Jo, tady jsme. Creeper. Já jsem si ho nevšimla. Tati, já jsem toho chtěla hodit lávu, ale počkej, já jsem tu vodu. No teďka jsem... Teďka kde seš, že? No teď... Dojdeš za mnou? Dule! Mě to ukazuje dule. Pojď, jo. Pomalinku běž a dojdi za mnou. Mhm. A mě chrán mě. Když bude příšera, tak prostě od ní utíkej pryč.
Já jsem si creepera nevšimla. Tady jsou hrozný potvory, no. Tak. Tady dáme torčku. To tady neteče ta láva. Tak. Mě to modrý ukazuje tamhle směrem. Jo. Kiklo. Kiklo? Co to je za příšeráka tam? Oh, zase nějaký příšerák! Fuj! Hnusákový paní. Zmizni. Počkej, Helenko, já půjdu za tebou. On se nám tam objevil kiklop. Oni utočí po sobě. Dívej. Ha, já tak toho bych mohl... Toho bych mohl sestřelit. Jo, ty jo, dobrý. Povedlo se. Dala jsi ho? Ne, já byl. Utíkej před ním. Po torčkách. Torečka. Tak jo, dobrý. Nahoru. Tady seš, Heli. Jo, tam je skeleton. Pojď sem, pryč, Heli. Jinak mě jenom střeli. Už zase mrtvá. A přímo u mě. Hele, co to tady je? Mě to štve už. Tady je nějaký. A mě furt zabijí ten. Tady je nějaký příšerák z vrchu. No teďka mám dva mrtvolky. Ještě jednou já umržu, tak já to prostě... Oh. Tak já prostě... Počkej, já musím tady proti tady témuhle. No musíš ty hrobečky si najít. Já hledám, já si čatýka... Dobrý, vyhl jsem se mu... Tyjo, ten šip byl těsně kolem mě. Onem se musím najíst. Já musím ten armor si nějaký udělat, aspoň třeba železnej. Fuj, co to je, fuj. Co to je za vosu, za vosu? Co to je za to? Kde je ten zombík? Tady je, teda skelouš. No a teďka si jdu pro svoji zelená mrtvolu. Potvora. Jedna trička. O, skeleton! Jo, a tady jsou zase ty grandi. A tak tady jdu já pryč. Tady já nebudu. Ne. Šíro po mně. Máš jídlo? Jídlo nemám. Pojď sem, tady se pojď najest. Pojď tady za mnou dolů. Heli. Tady dolů. Jadu. Pro svůj hrobeček, dobře. Au! Hej, to jsi... Helenko, musíme jít spolu, nemůžeš tam naběhnout, kde jsou příšery. V klidu přijď za mnou a buď u mě. Ano? Mhm. Musíme strategicky, nemůžeme tam lítat jak bomboši. Jo? Mhm. Skelouši, ty střelej tady třeba do toho. Ano. Ještě rana, dobrý, máme ho. Mámo, a co tady tenhle? Jak ty jsi silnej, kámo? Tady mám shuriken, ten se brzo to. Jak já se k tobě můžu přiblížit, tak nějak pěkně. Jo. Já musím lepší... Jsem tady. Já musím nějaký ty lepší zbraně se podívat. Počkej, jo, tady jsou ti zase, víš, co mě zabili včera. Jo, a tady důle je ten další, já ho vidím, vím, že tady je. Hele, a tam je obr. Tak já se tady. Já se ztracím. Ah! Tam byl ten obr. Vidím tě! Běž tam po pravé straně, jo? Po pravé straně. Jo. A plavu nahoru. Kopu to. Co je tady to za... Půjdu pro svoji mrtvolu. Tam
tady hází bomby, ale... O. Co je to za kyklopa? Pojď sem. Ne? Pojď, ať ti můžu majznout. Co ta, kde ty zase seš? Hej, vypadni, vypadni, pojď. Heli. Se zvednu. Máš zbraň? Nemám, já no, tak proč tam chodíš? Vidíš, že tam je kyklop vzadu, střílí? Heli, zmačkni si escape. Se? Ty to máš nějaký tmavý video settings. Maximum. Protože ty máš takový... Počkej, já jsem kde? Já jsem pod vodou, umírám. Pojď se tady schovat za mě. Pojď tady na půl do vody. Proč? Ještě jedno srdí. Hej, tady to nemá cenu. Já si dám brnění. Máš brnění nějaký? A vím si tam meč. Já si beru meč. Tohle. Ten je tady ve vodě, ten nic nedělá, když je to. Tady já se nikde nedostanu a tady jde pěkně. Tady já ho pěkně sejmu. Tak, ten už je sejmutej. Honem, než se objeví kyklop a honem to tady... Co je tady toto zač? Zatím to pro mě neútočí, já po tým útočit taky nebudu. Kámo, uděláme umluvu. Ty nebudeš útočit, já nebudu útočit, jo? On to nebude. On tě nebude rozumět. Tak. Já bych potřeboval teďka vytěžit tady ten obsidián. A mám strach, že tady bude voda. Já jsem myslel, že si udělám tady tohle. To jde. Počkej, to bude blbý, já musím nějak... Kopat. Doufám, že nějaká příšera nepůjde za mnou. Kopat, honem, kopej. Rychle kopej ten obsidián. A tady bude láva, já spadnu do lávy. Počkej, tak to je blbý. To je blbý, já musím si stoupnout někde semka. Takhle. Jo, já musím kopat takhle. A ještě aby to... No, budu kopat tady a uvidíme. Heli, až pojď za mnou, tak mě řekni, jo? Jdu za tebou. Jsem nějak zbrojená, koukej. Jsi zbrojená, tak to je dobře. Tak. Dáme tady jo. Ne, láva. Dobrý, good. Příšeráci si mě tálek nevšimají. Já se musím dojezt. Hele, a tady jsou dobrý věci. Jsem připravená, jdu na to. Kybl vody. Tak. To by tě mohlo... Tak, pěkně, s tím jsem počítal. Jseš pěkně tady. Cave. Co ty jsi za to? Tak, si tě pěkně vychutnám, kamaráde. Jsem připravená ke startu. Jo. Tak, šup. Kdo to na mě hodí? Ty, nebudeš uhoříš mě. V té lávě? Kámo, uhoříš hlavě. Haha, zdárec. Tak.
Já nechám. Tady. Meč. Bum, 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 bum. Kudy mám obsidiánu? Mám málo obsidiánu. Zase dead? Budu mrtvá. Tam je nějaký klop. Najez se, ty nemáš jídlo. Ty se nemáš jak dohýlovat. Hele, to je špatně. Musíš jít pryč tam odsud. Já utíkám. Jedna rána a je po tobě. Prosím tě, počkej, jo? Já tady teďka... Obsidian? Obsidian jsme zvládli, mám to teďka tady udělaný questík. Tak. Tady pak máme ten kýbl, tady máme ten kýbl. Tohle tady necháme, tak. Heli, kde máš ty hrobečky? Nevíš co ani. Já vím, kde mám. Jo, tady před sebou vidím jeden. Můžu tě to vyzvednout? Spinkat, počkat, spinkat, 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 spinkat. Ukáž, že bych to... Ne, to já... Nemůžu. Tak, Heli, a půjdeme za tebou. A tady máme další hrobeček, Helenčen. Tady jsem spadl do vody. Já tady hodněkrát umírám. Vezmu si torčky. Heli, já jdu za tebou a půjdeme pomalinku, jo? Počkej, stůj. Ahoj. Osvětlíme si to tady a musíme to na to jít úplně jináč od lesa. Já to tady budu osvětlovat, aby tady po cestě se nám tady nic nespavnulo jako třeba táhle ten. Co to jsou? To jsou dva. Jo. Pojďte za mnou, kluci, no pojďte do vody. Tak, ve vodě jsem pán já. Tak jí, a budeme na střídačku. Jeden dostane ránu. Tak, první si zabiju tady tu housenku a pak si zabiju tady tuhle housenku. Pojď, housenko. Oj, tyjo, ty mi dal dobrou pecku. Dobrý, napapám se. Osvětlím to a půjdeme. Hej, kámo, nápejdu. Má to pejdu svůj. Tak. Jako nic moc věcí tam nemáš. Heli, můžeš pomalinku dojít ke mně? Jo, už půjdu. Já totiž už nevím, kudy mám, my jsme tady šli. Já si to tak nějak trošku nepamatuju. Tady jsme šli vrchem nebo někde spodem? Tohle si vezmu k sobě, dobrá. Já totiž fakt nevím, kde máme cestu. Jo, my jsme šli tady, tudy má někde nahoru. Jo, aha, tudy má, co bych tam mohl dát za šutry tady, k týhle třeba. Jo, to se tady udělal výborně teda, no. Tak, vezmeme si palici. Maria. Tak. Tady jsem dělal. Lenko, jsi pod zemí někde? Já už jdu, já jde mě skáton, tak čau skaletone, běhám. Jo, já jsem tady, aha, už vím, kde jsou. Dobrá. Jo, ty už jdeš dolů. Tak, půjdem na výpravu teda. Já mám Enderpedly si schovej, ty jsou vzácný, Heli. Na co máš enderpedlu? Aby jsem si portovala. Jo, aha, no, to se portuješ akorát tak. Jak Enderman. A zabiješ se, ty bambulko. No, já se nezabiju. Tak, pojď tady za mnou, tady máme pěkně schutky dolů.
Tak, tady někde jsme šli dolů, že? Tak, kdy pak máš ty ten? Robek? No. Já mám všude. Ty máš všude. Tak půjdeme postupně, jeden po druhým, jo? Pomalinku, kde ti to bude ukazovat. Kde máš robečky, tak tam jdeš, jo? Tady je creeper nahoře, vidím. Hele, už jde za nama. Tady moje. Nazdar, kámo. Dva, ještě jedna rána. Už seš tu, hej. Tak, máš robeček? Heli, počkej, jo, počkej. Jo, já jsem si vzal, jú. Tak, tady máš další, hele. Sem, pojď tady ke mně. Jak to, že ty máš tak tmavý obraz? Já nevím. A ty poslední je tamhle vzadu. Kterým směrem? Počkej, pomalinku. Tam máš. Tady jak jdu já? Jo. Tady se šla. Počkej, já tady naliju vodu. Pojď sem, tady je voda. Voda, voda. Fuj. Má jsem zemřel. No už zase, že? Malé. Prosím tě, a tady máš hrbeček, kde? Já se začnu nést. Takže... Oh. Je to tam? A to je tmavé, je tam vzadu. Tam. 60, tady. Tam tím směrem? No. Kudy mas tam šla? Já nevím. Teď máš torčky. Mám torčky, počkej chvilku, jo? Už plavu za to. Musíme být prostě furt u sebe, jo, Heli? Jo. Jo, ty šla tady tudy. Počkej, když jsme šli. Jsme tady byli. Jo, tady... ty šla tady asi druhou stranou. Druhou stranou? Tady tudy jme někde? Tady, Heli? Jo, ty jsi tady zemřela. Jo, tady máš hrbeček. Jo, mám ho. Pau. Mám to. Mám to. Máš všechny věcičky? Mám. To jsem rád, že jsme to našli. Jdeme zpátky? Jdeme zpátky, já už chci jít na povrch. Já půjdu se najíst. Když jíš, tak půjdeš pomalu. Tak jdeme. Granit iron, dobrý. Jo, počkej, tady my jsme to, aha. Heli, nelez tam, když vidíš, že kopu, tak počkej. Já pak nic nevidím, víš? Lapis, hele, lapis by se hodil. Lapis. No, jo, čas je toho, neď to tam dostala. Tak já, tak jdeme na... Dům je nahoře. Hele, utíkej, utíkej. Co? Vody, do vody. Co to je zase za... Ej je vajíčko, ne? To je další. Vidíte? Pum. Pomalinku, nedělej bum bum bum. On to zemře. Dobrý, zabila jsem ho. No, ty seš aspoň. Tak jdeme. Další! I když redstone... Další! Redstone bych si to, ale první bych se vám chtěl dát lapis do toho. Všichni jsou v vodě, jdou k nám. Kdo? Podívej si. Když je ve vodě, tak to je v pohodě. To jsou zase nějací jiní příšeráci, že? Já jsem je viděla, kur... Au! To jsou jak kdyby nějací... Ale to ne! To veš mě. To je z kterýho? To je divine RPG. Je, tam zase je ten. Skeleton. A poslední jede. Zabil mě. Pecka. Tyka, já nepůjdu. Já tam nepůjdu už. Ještě jenom jeden poslední. Heli, pojď prosím tě za mnou tady. Zabije. Já to tady...
Já ji tady zabiju, jo? Ještě jenom je zabije, tak já jdu na sklad. Kde je zase? On někde odplavává pryč. Pojď sem, prosím tě, já ti chci sejmout. On se tě bojí. XPčka, tohle všecko máme, dobrá. Let's go, já jedu. Zlato. Jo! Kiklop. Kiklop. No, ty co teďka uděláš? No, to tak s kiklopem... Hej, on se nemůže trefit. Když tady proběhneš, jo, když tam proběhneš, tak on ti nic neudělá, on se kouká na mě. A on se netrefuje. Proběhni, honem proběhni ke svému hrobečku. Rychle? Jo, rychle, honem sprintuj. A skoč za mnou do vody aspoň. Ne, kam zletěla, ty tam zrovna je. Je se schovaná. Vidíš ho tam? Uka. On je za tebou, tady tak vlevo je, tam je. Tady? Jo, pojď za mnou, tady do vody, honem skoč do vody, honem tady zatoč. Zatočím. Máš jídlo? Nemám. Ty nemáš jídlo? Já. Zlato! Zlato, nech prosím tě. Najez se a skoč si pro hrobeček. Pro růžovej. Já nevím, pro který hrobeček. Jeď ho mám... ten modrej. Je pod vodou. Je pod vodou? Jo. Má tam jít? Ty jo, kiklop, on je malým sejmul. Má tě sejmul. Ještě jedna rána bude po mně. Zatím. Kde ho máš pod vodou? To je tam, ale ten modrej. Tam, ale ten modrej. Podívej si pod vodou. Já ho jsem tam měla. Já ho nevidím. Já tam rychle přeběhnu. Počkej, já tady dám torčky. Někde se tady trošku rožnu. Rydule! Tak se tam potop. Jo, tady už ho vidím. Potop, ale z vrchu na ten hrobeček. Z vrchu na ten hrobeček. Nadpluj takhle nad hrobeček, jak jsou já. A jeď dolů a zmačkni shift. Tady kousíček dopředu. Tady? Jo. No, a dej shift. Máš všechny věci? Ještě dolů. Běž dolů, plav dolů. Tady? Jo, ty tam nevidíš, jo? To máš hrozně tmavý. Heli, pozor. Kiklop. Se kouká dozadu, to je jedno. No, ještě se kouká dozadu. A musíme ohnem rychle pryč, nebo od mě sejme, kde je táhle dě. Střílíš aj pod vodu? Nestřílíš pod vodu. Heli, naje se, abys měla plný životy. Já jsem střelila. Střelila s po něm? Lukem. To nebude dobrý, asi umřu. Asi umřu, půl srdíčka. Kopla, zabiju. Sestřelíš ho? A. Ty jsi skylistka. Dobrý! Střelila jsem ho! Ty jsi dobrá, Heli. Nice. Já jsem si udělal obyček. Já si ten look budu muset taky udělat, protože to je hrozný. Heli, a pryč tady odsaď. Rychle z druhej. A. To je netopír. Netopír, sleka. Že to byl nějaký velký... Oh, fuj, to je nechutný. Au. Utíkej pryč, pojď, honem. Nezdržuj se. Najít. Tady za mnou. Najíst se, jo, taky bych potřeboval, ale já se najímáš doma, jedem. Jo, jedem. A už musíme ukončit streameček. Počuj si ožívit. Já vím, že se... Já ti dám jídlo. Já mám jídlo, já chci jenom domů. A je noc. Jak to? No, překoukám nahoru. Já taky koukám. Hele, po cestě se nabaštíme. Dáme si bramboru. Pečenou. Ne, Heli, prosím tě, nedělej. Ať jsi první. Já tě klidně pustím, mě je to úplně jedno. Já tě budu chránit. Budu tě koukat na zadek. Ani ptákám se nekouká na zadek. Ten je hodnej.
ten náš kámoš. Jo. Kde mám? Kde mám post? Tam je taky kámoš. Ty jeden. Pum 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 pum. Tiri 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 pum. Pum pum. Nice. Kde mám domeček? Já jsem ještě do domečku nespal. Heli, proč je tady tma? Proč tady není světlo? Já to tak, jak to takhle vidím. No takhle vidíš, teď vidíš ještě méně než já. Dobrá ráno, pum pum pum. Tak tady dáme světlo třeba sem sem a sem. To je základ, musíš to osvítit. F7. F7 si zmačkni a vidíš křížky. Tati. A kde je křížek, tak tam se může spavnout potvora. No, ano. Půjde ti, chci, já můžem, půjdeme si posadit, já si půjdu pro křeslo, to mám skvělý. Půjdeme skočit do bazénku, půj. Tak si běž koupat, já teda... Ty taky si pojď koupat, jinak budeš špinavej. No dobře, tak já půjdu. Já se tam dám bublinkovou koupel. Je, počkej, já mám hodně věcí u sebe. No, tam. Tohle, tak, tam emeraldy a diamanty. Kolik máš diamantů, Heli? Dva. Já se tam hodím mýdlo. Já se chci rozbít. Je, Heli, co jsi to tady dala? Jo, redstone lapis, ty zhodala jsem, dobře. Tak musíme... Redstone lapis... Já jsem si... Ten luk rozbila. To je nice. To nevadí, ruk se udělá. Ty umíš luk. A reamite? Co je tady toto za to? 6. Počkat, jak se dělá luk. Jdu spálit ty krompáče. Tak. Kde pak je můj luk? Tam bude toho obsidian. Bůlka. Tak. A když rozstavíme, jo, jdou rozstavit krompáče, super. Sticky. Tohle jsou nějaký zajímavý ty. To padalo z těch příšer, tam jsou diamanty, gunpowder. To mohl dávat. Tati, kde pak máme nějaké pavučiny? Stringy, no, měli bychom taky pěstovat nějaký stringy a podívat se na pěstování. Já už dělám luk a čekám. Čekáš na signál? Ne signál, tati, ty si popletal. Semínka patří sem, Heli, nahoru o jedno. A tohle taky patří nahoru. Hele, a tady je redstone. Redstone dáme semka. Hele, redstone. Redstone tady máme dost papír. No, na to se budeme muset zaměřit. Crushed gem. Budu muset tady se podívat. Tati, a já ti něco řeknu. Nic neudělej na mojím tady týmto. Co týmto tým? Já si půjdu pro pavučinu. Počuju pavučinu. Jo, a my nemáme ten kopr, že? Ještě jsem si chtěl rozstavit. Já čekám. Na co čekáš? Na ty pavučiny a počuju stringy, no, potřebujeme... Z toho potřebuju udělat luk. Máme semínka, potřebuju takový speciální semínka. Hemp. Barel. My nemáme ještě ty semínka. Jaký semínka? Zelený? To je z... Jo, mám jednu. Hele, ty bílý papírky si oddělej. Ty papírky? Vyhoď. Ty to? Počkej, zmačkni A, ne, zmačkni Ečko. Počkat, Ečko.
Tam je vzadu, na vrchu vlevo je koš. Koš. No, tady ano, treškén, zmačkní. No a tam si dej ty papíry, ty, co umřeš. Když umřeš, tak ty ano, ty ten. Ty to tam ten. Taky dáváš? Ano, já to tam taky dávám, ty už nepotřebuješ. Ale víš, co my potřebujeme, Heli? Hmm. Já potřebuji pavučiny. Ty potřebuješ ty pavučiny na to. A my to máme... Počkejte, Abyssalcraft. Počkej, kde jsou stringy? Tati, může se zombie jako... Tati, chceš pochutnat tady tohle? Je, to je přes crop sticky. Potřebuju industrial hempy. Jo, aha, to je strávy. Můžu něco? Ano. Počkej, Miško. Co potřebuješ? Mozek! Snědl jsem mozek! Pomoc! To si poblíš. To se poblinkám, ne. Dívej, zatím neblinká. Hele, potřebuju tálek trávu, nebo tady. Já si beru všechny můžeš si pochutnat taky mozek. A já nemůžu. Bata buts maha wish. Tady se sklíl akorát rýže. Teď já umývám mozky. Já potřebuju tu trávu. Tak já mám lidi. Jo, hele, ono to šlo. Wow. Ukáž. No, semínko, tady. Jo, už mám to semínko, co potřebuju, Heli. Záhonek, kde pak máme, ale jestli to poroste, to ještě nevím. To nevím, jestli to ještě poroste, protože, počkej. Já se to snědla. Stane se mi, fokus se stane zombie. Stane se z tebe zombie, ty jsi taky snědla ten mozek. Je to dobrý. Ale máme kosti. Kosti. Potřebuji něco vyzkoušet. Máme kosti. Potřebuji na bone meal. Bowling. Ne bowling, bone meal. Máme 32. Já už mám bone meal. Bone meal mám taky. Ukáž, poroste to. Jo, roste to. Jo, tohle potřebuju. A když se to sklidí. Tak vzniknou další dvě semínka, ne úplně, jenom ty horní části. Něco mám, koukej. Hele, ty provázky, ty si vem ty provázky, ty potřebuješ ty. A semínka tady zasaď, Heli. Semínka. Vypadly tě semínka? Semínka, ne. Nevypadly tě semínka? A ještě. Tak a projdi to a já to za tebou obou miluju. Hotovo. A zase to projdi. Tak. Semínka tak. Ano, správně semínka zasadit. A ještě mám poslední. Tak. Mně už došly. Já mám ještě 9 obou milů. Tak, tady dáme boumil a měla bys mít provázky. Hej, tady bude asi OP fakt luk. Jak se tak koukám. A vždycky jak to vyroste, Heli, tak to jenom posklízej, jo? Ale ne celý. Heli, jenom ty horní části. Aha, tak jo. Prosím. Tak jo, to je sklidí. Pocem, já mám 52 těch. Počkej, já ti udělám rovnou stringy z toho. Já nemám bowlingy. Já taky ne, hele, pocem, dívej, ty chceš stringy, tak tady máš stringy, jo? A tak jo. Co se dělá ze semínek? Ze semínek se dělá olej, z oleje se dělá bionafta, takže to my nepotřebujeme. Takže semínka, ty by se tady tak mohly někde dávat do nějakého drouru.
Hej, my potřebujeme nějaký systém, protože začíná tady toho být trošku nějak víc. Tati, uděláme si spolu. Já se udělám. Tati, tam máš luk, já jsem ti ho udělala. Ty jsi udělala luk? Jo. Super, Helenko, ty jsi zlatá. Počkej, mám luk? Mám luk, super. Padadada. Empty, to bude mnohem se tati. Železo. A tam šupky. Je to těžko, tati. To máš těžko. Těžko mi to říct. Ale podívej. Jo, kopr, počkej, kopr. Máme splněný quest? Jo. Máme splněný quest, Heli. Ty brďo. Takže diamanty, hele, máme platinu, jsme splněni. A tin nebo osmium, to je mě v celku jedno, co si tam vybereš, Heli. Jo, a máme lily. Mám vzít enderpearly? Ne, vezmeme lily. Vezmu si lily a zasadíme lily. Ještě tady tohle musíme splnit. Co to je? Harden rock, obsidian helmet. Wow, máme obsidian. Máme hodně obsidianu. Počkej, potřebuju železo. Hej, tohle je dobrý mod. Helenka se dívá na totemik. To bude další část, až splní. Heli, první ještě musíme dělat tady tyhle úkoly a pak se vrhneme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Potřebujeme se vyspat. 7, 8 věcí. No, to splníme někdy příště. Půjdu se vyspat. La, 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 ta, ta. Jo, to můžeš tady nechat. Nebo to můžeš dát do pece hodit. Hodí do pece. Tak to jo. Já jsem chtěl rozmnožit ale ty vesničany. Andezit. Co se vyrobí z andezita? Hej, tati. Pítě. Chtěl něco říct. Pojď sem. Hele, ta lily neroste, že? Nebo roste? Tati, chci něco vidět. Jo, roste, ale pomalinku. Tati, chci něco vidět, pojď sem. No, koukám. Já mám jenom zprávu. No. Pojď sem. Počkej, Helenko, já si tady jenom něco spravím a hned jdu za tebou, jo? A ještě jsem si chtěl něco udělat, počkej minutku. Dívej, tyhle bloky vypadají pěkně. Kde seš, Miško? Iron golema. Uh-huh. Toho nedělej, to je zbytečně železa. Krásný. Ale je to pěkný blok tady toto. Je krásný. Podívej se tady na ty bloky. Ty je to hustý, krásný. Hele, nedělej iron golema, to radši vezmeme chleba. Jak se dělá chleba a rozmnožíme vesničany. Uh-huh. Jestli tady nějaký ještě máme. Máme chleba? Jak se dělá chleba? Chleba zase... Já ti to udělám. Jo, dělá se ze třech. Dobrý, tak to je v pohodě. Aha, ale musím to udělat v normálním krafťáku. Já taky to dělám. Tak. A když jim teda dáme... Dáme chleba a postele. My bychom měli udělat postele, jenže postele jsou tady... Já ho vypustím. Mám ho vypustit? Máme tady vůbec nějaký vesničany ještě? Jo! Tady ten skřítek. To je koblín. Dobrý. My tady snad máme jenom jednýho. Tak. My tady máme snad jednýho. Posadně je na ruky a bude iron golem.
Eli, my už tady asi nemáme vesničany. A mně to nejde. Halo, kamu, stávej. No. Tak asi nejde vykraftit. Ach jo, to mám. Počkej, kde mám ten obsidián? Obsidián. Hustý, jak to tak... Heli, prosím tě. Co? Dám tě to. Nech toho, když jsi udělala z milion hlav. Prosím tě, dívej se, co děláš, jo? Ty jsi zase nějaká rozjetá. Dívej se, kolik jsi udělala ty helem. Myško. Já toho obsidiánu za stolik nemám. Vem si jedny gaťata. Tak. Vyprázdni si ten inventář, zase to máš tam nějaký celý zatentovaný. Vem si jeden vršek. Ahoj. Ahoj. Ne, za chvilku. No je boty, nám schází. Tak, a máme brněníčko, heli. Chápu. Jo, splnili jsme další úkol. Tak a ty helmy dám třeba sem a máme tolik helem. Tak nic, vážení přátelé. Udělali jsme si brnění. Kde je Helenka? Heli, pojď ke mně, vedle mě. Mějte se krásně, nebuď smutná. Mějte se krásně a u dalšího dílu zase naschledanou. Heli, ty se nerozloučíš? Ahoj. A nebuď smutná, Helenko. Pa, pa.